Tak nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme linku 18, tady z nemocnice Vřesiny do Bělic a pojedeme tady tím krásným Soren TNS 12 ve barvách dopravního podniku hlavního města Prahy. Takže jdeme na to. Jinak tady ten nátěr není originální ve hře a je to navíc fiktivní nátěr. Je to od autora Vikro, který ho můžeme znát například z OMSI 2 a jeho nátěrech na Solaris Urbino 4. generace. Dělal různý dopravní podnik hlavního města Prahy, jak starý, tak novej nátěr a různý nátěry na ty právě Solarisy. No a tady udělal tuhle krásnou sorku, tady ten trolejbus SOR TNS 12. Je to vlastně inspirovaný tím pražským SORem TNS 18, kterých má Praha už 15 kusů, nebo nevím, jestli všechny byly dodaný, ale objednaných má 15 kusů na právě linku 58. A ten trolejbus jako vypadá fakt hodně pěkně. TNS 18 v té Praze má i bateriový pohon. Tady, jak můžeme vidět podle řešení právě té zádě, tak není tady bateriový pohon. On se sice dá ve hře přepnout, ale reálně tady ty baterky nevidíme, nejsou tady vidět. Kdyby právě tady byly baterky, tak tam není ta pětka, to sezení pro 5 lidí, ale je tady vlevo, takhle na levé straně by tam byl takovej box, jak vlastně známe ze SORu NS18, toho autobusu, tak tam, kde je motor, tak tam by právě byly ty baterky. Jinak ještě se samozřejmě tady tahle kastle vyrábí v trolejbusu Škoda 32 TR. Škoda 32 TR má vlastně jenom svou vlastní výzbroj. Jinak tahle kastle se dělá i v trolejbusu Škoda 32 TR, který známe už ze hry. To má vlastně jenom svůj vlastní výzbroj Škoda. A vyrábí to právě Škodovka, SOR dodává jenom kastly. Ale tady tenhle trolejbus vyrábí SOR samostatně, tady konkrétně výzbroj od firmy Cegelec. Dělá se potom ještě, může tomu SORu dodat výzbroj ještě Škodovka a ještě nějaká jiná výzbroj tam byla. No nic, takže už to nebudeme protahovat a jdeme na to. Tak, já mám mít za půl minutky odjezd, takže už to úplně nestíháme. Každopádně, já si teda odbrzdím. Ještě si takhle, zapnu vám kameru. A můžete slyšet i nový zvuky. To jsou právě zvuky té nové výzbroje Cegelec. To taky tady Vikro upravil. A ty zvuky jsou jako úplně famózní. Tak, teď musím tady dát pozor na té křižovatce, ona je taková nebezpečná. Nemocnice Vřesiny. Příští zastávka, střední škola technická a dopravní. Samozřejmě mám tady i hlášení po vzoru Prahy, mám tady i pražský právě ty označníky. Jo, takže ty pražské zastávky, takže víc pražský už to být dneska nemůže. A ty zvuky jsou mimochodem úplně boží. Fakt úplně boží. Jinak teďka jedu, jak můžete vidět, bez navigace, ale stejně mám pocit, že si ji během cesty zapnu. Střední škola technická a dopravní. Příští zastávka Městské lázně. Jinak, jak hlavně na první pohled poznáte SOR TNS a Škodu 32 TR, tak tady je značka SOR a u Škodovky by tam byla značka Škoda. Jinak vzadu mají znak SOR oba dva typy, to znamená 32 TR a i TNS 12 nebo 18 mají prostě tady SOR, je to označení výrobce té kastle. Tak. Klasicky vyjíždím se zpožděním.
Ty zvuky jsou fakt dost jiný oproti té škodavý zbroj, co má vlastně tady ten 32TR. Tak, a už si... Teď si už musím dát na navigaci. Toto netrvalo moc dlouho, no. OK, takže jedem dobře. No, radši si to prostě nechám nějak tak zaplý. Tu je v 12. Je pravda, že tady tu linku jsem měl tak dvakrát. Ale ještě se podíváme zvenku rychle na ten repaint. Je fakt pěkný. Prostě Vicro dělá nejlepší repainty. Fakt jo, můžeme se podívat i dovnitř, že jo, tady taky vidíme jiný odbavovací systém, sedačky, klasicky pražský. Městské lázně, příští zastávka Zborovská. Tak, zavíráme. Celkově se mě teda v Simtu už strašně teďka stává, že prostě mám velký zpoždění, ale je to kvůli semaforům. Prostě fakt na těch křižovatkách stojím jako strašně dlouho, to je jako hrozný. A jednou jsem už zažil na lince 10, jo, to jsem měl 10, tak před zastávkou pošta, nebo jak to tam je, tady jedu kam, doprava, takže to mám dobře. Nebo stará pošta, myslím, že to je ta zastávka. Když jsem měl vlastně směrem na rolky, tak už jsem tam zažil takovou kolonu, tyjo, před tím semaforem. Zborovská, příští zastávka, dopravní podnik. Tak, nastupujte, nastupujte. Vezem docela dost lidí, no. 40 lidí, respektive 39. To není úplně málo. Na to, že máme solo trolejbus. Tak, tady jdem určitě doleva. Tady si nachystám. Výpku si krásně přehodím, ale já teda tady počkám, nepojedu až k tomu autu, protože bojím se, že bych se zastavil přímo ve výpce. Nechci to riskovat. Radši zastavím o tady 10-5 metrů dál, než abych potom řešil nějaký výpadek nebo nějaký nahazování. Vy jste mě tam teda psali, že se dá prej přes tlačítko nouze v palubáku, předpokládám, tak se dá jakoby popojet s tím trolejbusem. A riskovat a zkoušet to nechci, to jo. Tak, tady máme vozovnu. A už můžeme zase valit. Dopravní podnik. Příští zastávka Evropská. A čeká nás docela dlouhá jízda, to je pravda. Aha, tak mu zase tak dlouhá, he? Ještě nějakých 7 minut, ale i tak si myslím, že si dneska pěkně zajedem. Hlavně tady ten SOR nevidíme určitě ve videu naposled, protože je to fakt povedený model. Nebo repaint teda. Prostě Vicro je fakt borec. Já bych hrozně potřeboval, aby mě Vicro udělal brněnský repaint, jak na tady Simtovský 32TR, tak na Solaris FOMSI 2. Bych hrozně potřeboval.
Tak, tady nás čeká křížení. Takže zpomalím. Tady si pamatuju, že mě to docela dost vypadávalo. Evropská, příští zastávka, Heršpická třída. A tam pojedeme doleva, že jo? Jasně. Už si to pamatuju, jsem zkušenej simťák. Tak ještě tam někdo dobíhá. Šup. No, teď budeme čekat v koloně, krásně. No, takže Sorte NS12. Mimochodem, když už je řeč tady o tom typu, tak Brno má dva zástupce tady tohohle typu. Mají předzdívku Luigi a Mario. A třeba v Brně je právě zajímavost, že jezdí jak 32 TR, kterých je tady fakt docela dost. Já teda nevím upřímně kolik kusů. A myslím, že nějak kolem 20. Kolem 20 kusů je to možný. Já tady mám otevřený stránky, takže se rovnou podívám. Když to nebaví mě to auto tady přede mnou. Popojíždí tak jako blbě. Já se schválně podívám. Na seznam autobusů, když už to tady mám otevřený. To tady mám na druhém monitoru, vy to nevidíte. Nechce se mě to teda načíst, ale... Ale zkusím to jako zjistit. A už to vidím. Tak, když tady rozkliknu trolejbusy, tak typu 32 TR je tady 20. 20 vozů. Jo, 18 provozních momentálně a dva ještě nejsou zařazený do provozu. Tak, hoši, nebrzděte hlavně, jo. Já jsem tady na výjíbce. A hlavně chci stihnout tu červenou. No, tak tak. Takže v Brně máme 32 TR, 20 kusů 32 TR a dva kusy Soru TNS 12. A je strašně zajímavý, že oni fakt na první pohled vypadají, že to jsou úplně stejný trolejbusy, ale přitom to nejsou stejný trolejbusy. A je to fakt jako taková zajímavost. Navíc, největší specialita na tom je ta, že ty TNSka tak se v Brně skládají. Tak si to vlastně skládají brněnští zaměstnanci dopravního podniku a skládá se to ve vozovně Komín. Heršpická třída. Příští zastávka u školky. Je to vlastně podobný program jak u Šalin Drak. Já ještě se podívám na to TNSko v Brně. Já se jenom mrknu, jakou to má elektrická výzbroj Rail Electronics. OK. OK. Takže tam právě není škodovácká výzbroj. A jinak v Brně ty 32 TR jsou aj s baterkama, takže to jsou parciální trolejbusy a ty TNSka jsou bez baterek, takže jsou to klasický trolejbusy. Taky taková zajímavost. A teďka je myslím provozní jenom jeden. Z těch sorů TNS 12 v Brně. Ale jako musím říct, že jak tady tyhle trolejbusy, ať je to 32 TR nebo TNSko. TNSkem jsem ještě teda nejel jako cestující, to je pravda. Ale i Sorky NS 12 autobusy. To jsou za mě teďka nejlepší evropský autobusy. Strašně se mě líbí designově, ale úplně brutálně. Tak, jenom se podívám. Já jedu tady doleva, jo, OK, takže si červenou přehodím. Spolu s Solarisem 4. generace s Urbínem,
tak jsou to za mě úplně nejhezčí a nejlepší trolejbusy a autobusy. A jsem rád, že Brno právě si je takhle skládá, ty TNSka, a nakoupilo vlastně 20 těch 32 TR trolejbusů. U školky příští zastávka Štefkova. Nepustí mě. A tady ten jo, je hodnej. Brno má vlastně i ty Solarisy 18-metrový, to jsou myslím 28 TR. A mají kastly po faceliftovýho Solarisa Urbino 4. generace. A to jsou prostě tady tyhle dva NSko, nebo TNSko, nebo 32 TR, to je jedno. A pak tady tyhle Solarisy, jak jsou za mě nejhezčí prostě, fakt jako úplně krásný autobusy a trolejbusy. Štefkova. Příští zastávka Dobrodružná. No a co se týče Prahy, tak tam jim nejvíc závidím ten Škoda 38 TR. Ten dvoukloubovej. Myslím s pracovním názvem Škoda Solaris 24M. 24-metrový trolejbus. To je asi pro Brno jako hodně zbytečný. Nevím, jak moc ta linka 58 v Praze je vytížená, ale typl bych si právě, že docela dost, proto tam nakoupili takový vozy. A jako fakt jim to závidím, protože to je úplně masakr. Masakr. Dobrodružná. Příští zastávka Bělice. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Tak to by mě zajímalo, kolik černých pasažérů tady bude. Dobrodružná. Příští zastávka Bělice. Konečná zastávka. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Zajímavý, nevím, proč to hlásilo také dvakrát. Každopádně už jsme tady v Bělicích. Tak, počkám, až všichni vystoupí a dám si tam krásně přestávku. Tak, paráda, zavřu si dveře a pojedeme tady do smyčky, kterou máme tady nalevo od toho kruháče. Tady žádné výhybky nemáme na tom kruháču, takže na to nemusím dávat bacha. Tak a zastavím tady víc vlevo. Tak paráda. No a jsme teda na místě, takže já vypnu to topení. Tak, vyřazený mám, můžu to takhle nechat ale nastartovaný, jenom si teda zabrzdím ještě ruční brzdou, no a můžeme jít, ještě teda otevřu si přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video se Sorem TNS12 líbilo. Pokud byste chtěli tuhle sorku zase vidět na nějaký jiný lince trolejbusový v Simtu, tak mě to napište do komentářů. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.